Za 10 let naší existence jsme měli možnost spolupracovat s těmi nejlepšími odborníky, vizážisty, stylisty, návrháři a tuto zkušenost bychom rádi předali i našim klientům v rámci komplexní služby svatební ateliéry. Svatební kolekce, která se vytvářela, byla především o účesech, které jsou originální a můžou ženu změnit a podpořit její styl a vkus. Šaty, které dotvářely ty účesy, byly jemné a něžné, nenásilné, tak, aby právě vyniknul účes. Každá dívka má vysněný svůj svatební den do největších detailů. Snaží se, aby její jediný den vypadal úžasně, pohádkově a dokonale. My s naším týmem profesionálů jí tu možnost nabízíme. Nevěsta bude mít minimální práci v tom, že kadeřník s tím vizažistou a stylistou může komunikovat místo ní a vymyslet pro ní ten koncept, který ona si buď to odsouhlasí, anebo nám řekne svoji představu a my si budeme snažit její představu splnit. Svatební účesy jsou takovou příležitostí, která se nedá zapomenout ani pro kadeřníka, protože je součástí toho dne a ta žena si to pamatuje na celý život. Nevěsta už má svatební šaty, tak by za náma měla přijít minimálně půl roku dopředu, kdy my jí nabídneme několik variant účesů. Pokud ty šaty nemá, tak jí tež nabízíme tu možnost, aby je mohla vybrat s naším stylistou, buď to si je nechat ušít, anebo jde do určitých svatebních salonů, kde si může ty šaty vybrat.